Dobrý večer, přátelé, vítám vás v To znám. Před několika měsíci jsem se kdesi zmínil, že by nebylo špatné, kdyby se dalo soukromně podnikat, vlastnit nějaké divadýlko či kabaret s programem, který bych mohl případně ovlivnit. Prostě být takovým malým panem ředitelem. Kdyby to nebylo špatné. No. Každopádně jako ředitel taky potřebuji sekretář. Kačenko, kafíčko, a nemelte pořád. No, netrvalo dlouho a přišla nabídka, zda bych nechtěl moderovat program, které bych uváděl novinky a zajímavosti z oblasti populární hudby. Až se mi z toho zatočila hlava. Jak vidíte, dlouho jsem neváhal, vzal jsem to. Původně jsem chtěl tedy uvádět jenom sám sebe. Ale nakonec mě přemluvili, abych taky nechal volnost i jiným. No tak, Kačenko, dobře, že jste mi přinesla to kafičko. Děkuji vám. Co to má znamenat? Já nemelu, šéfe. Tak to zase odneste. Ten si to odnese. Mě ten personál má tak rád. No, chtěl jsem vám ještě říct. Máme tady krásnou velikánskou stěnu. Stěnu monitorovou, na kterou si vydělala redakce zábavních pořadů výhodnou koprodukcí s druhým německým programem. Jak naši sousedé říkají, ZDF. Zvajte Stojče své muzeje. Ta stěna umí zázračné věci. Podívejte se, to je technika, no to je prostě nádhera. To nemůžete nikde vidět, to jste nikde neviděli a uvidíte to jedině a jedině tady. U mě. A ještě jsem vám chtěl říct, že nedejme se zmást technikou. Nakonec všichni velmi dobře víme, že na konci každého snažení je vždycky a byl a bude člověk. Bohužel vždycky až na konci. Ukřižován
zůstáváš ve mně, jak jsem si přál, i když vzdálená si tu dál. Ještě tě mám plnou nádrž a jen z tvých pozdechů jsem živ. Přijď zítra dřív, slitování, přijď zítra znám. Bublinky. Bublinky, bublinky. Bublinky, madam. Yeah. To je moje kačenka. Přátelé, po všechna ta léta, co se živím zpíváním, přemýšlím stále o tom, jak bych to zpívání obohatil. Aby se divák nenudil, při naší produkci neusnul, tak jako já většinou, kam si sednu, tam usnu. I když na tom jevišti to nejde tak moc. Já, jak jsem předeslal, se snažím obohatit naše zpívání, ale nejsem sám. Nejsem sám. Já například jsem si pořídil 3 krásná děvčata. Někdy jsou 3, někdy 4, někdy 5. A jsou vlastně takové pohlazení pro oko, divákovo i moje. No jak už jsem předeslal, nejsem sám, na Slovensku existuje jedna skupina 3 dívek. Jsou 3 ty dívky. Jo, jo. Jo, jo. No. 3 dívky. A ty si zase najmuli 2 chlapce. Jsou 2 ty chlapci? Jo, jo. Tak. A ty pánové se cítí velmi spokojeně. Bez viditelných mindrák. Asi se stali už členy nějakého svazu utlačovaných mužů. Pravděpodobně taky už jsou členy té organizace, že? Tak jinak. Kačenko! Já se snad do toho svazu dám taky. Věčka těně, jich oko drží tvář a tváří vždy pár horúcich náušní. Vlčia jablčka na ústa růže aj s kvapkou perletí pod púder za skrém, čo sedí ti k pleti. Vlčka. Nevieš, čo máš tak rád, odpoveď na otázku by nás dala dokopy. Nevieš, čo máš tak rád, či dievča a či masku, čo ak sa roztopí. Na účes dúfaš, postačí aj fér. Parfém, nech zmysly pošteklí. Tela priváby. Rukám dať sviežosť a nech ty pod karmín. Už vieš, každý mým sa sozou dokoná.
hurá na háby. Nevíš, čo máš tak rád, odpoveď na otázku by nás dala dokopy. Neviem, čo mám tak rád, či dievča a či masku, čo ak sa roztopí. Ani netušíte, co to dalo práce. Co to stálo odříkání, potu a vůle. Dvě bronzové liry, dvě zlaté liry. A to je všechno moje. Ahoj, Lišku. Jsem netušil, že už jsi tady. Ale už všechno jsem řekl, jak jsi chtěl, jak jsi chtěl. Chodí Lešek okolo, nepíkej se na něj, někdo se na něj koukne, to mrá Lešek fakt. Tak vážení, tohle to jsem přinesl já a je to všechno moje. A Marcela Břizinová taky, jo? Ta teď se mnou bude zpívat.
Smím prosit, neznámá dámo? Přátelé, poznali jste, s kým tančím? Jestli ne, pomohu vám. Za prvé měla velký hit s Karlem Gottem, za druhé dokončuje LP desku se skupinou Reprobox. Správně. Marcela Holanová. Dobrý večer, Marcelko. Dobrý večer, Jiříčku. Krásně tančíš. Jak to víš, že jsem s tebou od nepaměti chtěla tančit? To nechápu, co to je od nepaměti? No, já ty roky radši nepočítám, víš, ale chodila jsem tenkrát do Sluníčka. Aha, do dětského domu? Ano. Dětský dům. Ano, na Big B. Chodila jsem na Rebels a Matadors. A nemohla se rozhodnout mezi Kornem a Sodomou. Jak to dopadlo? No, jak vidíš, úplně jinak. Ale tančit jsem chtěla vždycky jenom s tebou. To. Až jsem se z toho spotil. Nenapijeme se? No, Jirko, já vůbec nepiju. Ale no tak pro jednou. Prosím. No, ale výjimečně. Na zdraví. Takhle piju na vojně. Ty jsi byl na vojně? A ne, já když jsem se oženil, tak jsem měl vojnu doma, víš? Ach tak. Krásně voníš. Pojď ke mně blíž. Dej mi pusu. A ty ruce. Sevři dlaní dlaň. Přátelství je zbraň. Padne nepřítel a svět jde dál. To si kdysi zpívala v armádním uměleckém souboru, co? No. A i jiný perly, víš? Jiný perly. Jo. No. Ale tohle ta písnička má pokračování. Ano. Chceš, já tě zavolkám do ouška? Ano, prosím pěkně, prosím pěkně. Pod sochou svobody brlok svůj nuzný máš, v tvém čile krev zraň ti příští. Ne, to už asi, to stačí, prosím tě, ne. Ale ty jsi dneska přinesla něco jiného, ne? No to dá rozum, Jirko. Dovolíte, dámo? Ale Kačenko. Jestli pak vám do dlaní dých, když pál mráz, jestli pak šel jen kvůli vám sněženky krás. A pak svůj kabát vám dal, vím, taky mě hřál. Noc nechtěl být sám, odpuste, že se tak ptám. Jestli pak vám než lampu zhas prstínek dal, jestli pak vám potichu své jestli hrál. Jsem jen tvůj, zrychlil se děj, lží pak havaděj. Já ten příběh znám, odpuste, že se tak ptám. Každej má jen pár let života, připíšu k soupisu zdrát. Neznámá dámo, dík, ať vás má rád. Jste v další stanici, přijdu vám k radnici přát. Vám šeptal, co mě v půlnočních tmách. Jestli pak vám pustil pár ok na punčochách. On byl můj a teď je váš, jen střídá se stráž. Šel neznámo kam,
odpuste, že se tak ptám. Neznámá dámo, dík na každej má. Jen pár let života připíšu k soupisu strát. Neznámá dámo, dík, ať vás má rád. Jste v další stanici, přijdu vám k radnici přát. Neznámá dámo, dík, na každej pát. Jen pár let života připíšu k soupisu strát. Neznámá dámo, dík, ať vás má rád. Jste z další stanici, přijdu vám k radnici přát. Neznámá dámo, dík, na každej pát. To znám! Praporčice Heleno, k lásce bylo veleno. Vy jste v kaky a já taky. Kolem nás je zeleno. Kačenko, jak se cítíte? Dobře. Tak co, kdybyste šla něco dělat, ha? Pardon, přemluvila jste mě. Můžete zůstat. Přátelé, my jsme pro vás v tomto programu, v dnešním programu, vymysleli dvě bílá místa. Bílá místa jsou místa, která jsou ještě nezmapována. V tom prvním vám budeme pouštět klipy z naší produkce, z cizí produkce. Dneska jsme se rozhodli pro naší produkci a uslyšíte skupinu Body a Jana Bose. Tíhá na svůj čas, ten vykází.
20leté odmlce jsme v posledních měsících často slyšeli hlas Marty Kubišové. My jsme ji pozvali dneska večer do studia. Dobrý večer, Marto. Dobrý večer. Děkujem, že jste mezi nás přišla. Já samozřejmě můžu říct akorát tolik. 20 let je dlouhá doba. Lidi na vás zaplať pánbu nezapomněli. Vaše písničky se přetáčely na kazety. Modlitba se stala naší druhou hymnou. Já bych si rád zazpomínal na rok 1968, kdy se točil velmi oblíbený pořad. Jmenoval se Písně pro Rudolfa III. Režíroval ho Mirek Vašta. Mirek Vašta režíruje dnešní pořad taky. Pojď se, Mirku, mezi nás, buď tak hodný. Ahoj. Ahoj. To je Mirek Ahoj. Vašta. Přátelé, my když jsme totiž to připravovali, tak jsme byli u Mirka doma. Hořel krb, pili jsme teplý čaj, bylo nám dobře. A mě v ten moment napadlo, protože jste tak krásně mluvili oba dva, že jsem si řekl, že to musí být. To jsme věděli, že se to netočí. že to musíme udělat takhle, tak proto si myslím, že bude dobře, když si zaspomínáte vy dva na to. Já bych chtěl říct, že hlavně tu modlitbu jsme nekomponovali nebo nezamýšleli pro nějakou, pro Invazi. To byla písnička, kterou měl vrcholit, nebo závěrečná písnička Rudolfa v hrobě Monte Cristo. Kdy se všechny měli usmířit. Kdy se usmířila mír a zlo bylo pomstěno. No a teď se stalo to, že najednou, když jsme... 23. si mi zavolal, 23. srpna si mi zavolal a řekl si, děvče, jde se pracovat. A všichni šli pracovat, tak jsem říkala, tak to jsem zvědavá, jak my budeme pracovat, když vlastně já nemám novou písničku. Byla to hodná holka, no. Sedla do auta a jeli jsme na Petinku do televizního studia hudebního a tam jsme natočili vlastně první verzi, velmi teda primitivní, protože... Ano, protože Jindra Brabec byl tak rozčílený z toho, protože mu prostříleli právě blatníky na Fiatu. Když myslím, že to bylo nebezpečný ten notový materiál ves. Tak byl tak rozčílen, že myslím, nebyl schopen vůbec hrát, takže nakonec klavír hrál Angelo Michajlov, bicí Karel Černoch. Karel hrál na bicí? No, ano, ale tam někdo ještě hrál na basol, já nevím, kdo to byl. No, tak si to nepamatuju. Ať se přihlásí. No, tak my jsme to tam takhle natočili a jeli jsme zpátky do města, přes kopec, přes Strahov. Ano, a tam nás... A... Tak to víte, tam vždycky tanky, ty vojáci prohlíželi, jestli se něco neveze. Takže Marta měla skovanou tu nahrávku, ten kotouček. Ne, kamera tam byla. Tak, jsem kotouček měla tady. Tak dobře. Tady, tak to jsem... v kapse. A kamera byla za sedadlem skovaná v tom, v tom opíradle, víš. A oni napříl... nám takhle ukázali prostě samopalem, aby jsme vystoupili, tak jsme vystoupili. No, nenašli to naštěstí, takže... No a jeli jsme do ústavu A.S. Popova. Kde jsme... Měli to utajeně odvysílat. My jsme tam vysílali takhle v té době Rudolfa, údajně 6. díl to byl. No a tam já jsem naštěstí získal v ústavu od pana Krátkýho unikátní fotky, které jsme dlouho nemohli najít. A tady vidíš, že Marta zpívá před takovou nalepenou fotografii zdi, takže si lidi mysleli, že to někde vysíláme ze sklepa, víš? No hezky na tom bylo to utajení, jak si potom... To bylo tak utajený, že tam na mě čekalo asi 150 dětiček s památníkama, takže jsem říkala, no to jste to tedy utajili. No ale já myslím, že to stálo za to, veď. Dojemný bylo to, že my jsme pak v tom Rudolfovi... Hlavně nás nikdo nečesal, nepudroval, neoblíkal, prostě bylo to takový velice neformální, bylo to... Chtěl jsem jenom říct, že jsme tam navíc sehrali takového malého Rudolfa. Ano. Primitivně, kdy třeba Jirka Popr dělal zavírání dveř, dělal takový gerojše, víš. A všem, než jsme tam dojeli, tak jsme natočili Martu s Ivou v autě, kde projížděla Marta tou okupovanou Prahou. A my jsme k tomu hráli z malého magnetofonu Sonet Duho, ještě ho do dneška mám skovaný. Ty jsi slíbil, že ho přineseš. No jo, tak jsem vzal z ty fotky. A z toho Sonetu Duho jsme hráli Cestu, nebo Harmonika se jmenovala ta písnička. Cesta se jmenovala. S kterou Marta vyhrála Líru v letě. To byla moje poslední vlastně písnička, no a tu novou jsem udělala teprve toho 23. Ano, takže tato pro ruská písnička
Vlastně to byla óda na osvobození za rok 45, byla velmi kontrastní k tomu, vlastně. Ty cestě mezi těma tankama. Dneska už nám žádný nepoví, kdo pak ji tam dal. Harmoniku kdo dal do křoví a kdo na ní hrál. Už nikdo neví, kdo jí čkal na rukou, chlubil se její perletí. Přečtení není ani nápis a zvukou, kdo pak ví, kdo písně na ní hrá. Končí blouce zaváté, o cestě stepí na koní. Harmonika, co dlouho žívá, ztratila už dech. Už se jenom větrem zakrývá, rozčelní měch. Už nikdo neví, kdo jí čkal na rukou, chlubil se její perletí. Přečtení není ani nápis a zvukou, kdo pak ví, kdo písně na ní hrá. Stezkem volaví o bílých křížích na polích. Harmonika v křoví dožívá, ztratila už dech. Už se jenom větrem zachvívá prostřelený měch. Jarní vody duše cesta kůň, kdo to vlastně hrá. Dívčí, co pilouka, oči tůň, a co bylo dál. Jak někdo do duše cesta kůň, kdo to vlastně hrál. Dívčí, co pilouka, oči tůň, a co bylo dál. Neměla jste strach tenkrát? Myslíte z té cesty? No ne, no z té cesty, no vůbec, jako mezi tankama, jako... Ne, no, tak nepřijde. Marta dělá teďka, že neměla strach. Já vím, že tenkrát si zapomněla. Ne, ona si zapomněla brýle, takže toho tolik nevěděla, víš. Takže... Já to měla s takovým mlžným oparu. Takže já myslím, že stačí povídání, ne? Nebo ještě si chtěl kousek něco? Ne, a co máš ještě za fotky? No tak tady vidíš Marta s Ivou Janžurovou. Tady jsem dokonce já s Ádama teda, s Olgou Čvíříkovou. Ano. Tady je bohužel zemřelej Vráťa Blažek s Olgou. Ano. A takhle vypadaly stojánky, ze kterých se vysílalo. Ale to mi jde ještě, to musím já vrátit. Já ti to vrátím, dobře. Takže já jdu monitoru, jo? Jo, ano. Budeš a... režírovat dál teď. No tak, když dovolíš. Ahoj. Ahoj, papa. Takže děkujeme a Marta nám zaspívá co? Zlý dlouhý půst se to jmenuje. Takže zlý dlouhý půst. Thank you.
dlouhý půst. Mě spoutává se mnou. Začne růst slik tisící, ten uslyší jen tma zavilá. Dlouhý půst je plot, co sám zhořkne zráním. Půst je smích a tím já tak se u nás posaď, kamaráde. No a jedem. Jméno? Michal. Příjmení? Tučný. Odpovídej celou větou. Michal Tučný, soudru náčelníku. Vy si nějak potíte, člověče. Kačenko, dejte mu vodu.
Tak to seš ty, ten poslední kovboj na schvácený herce, která líně kráčí a nerad vrážíš do lidí, hm? A datum narození? O tom bych tady nerad mluvil. No ale nás to zajímá, i když to víme. No tak proč se na to ptáte? Otázky tady kladu já. To datum, kdy jsi se narodil? 11.1.47. To souhlasí. Původní povolání? Prodavač. Kde jsi byl v 69. Jo, to jsem byl u Zábramských v Karlíně. A s kým? S Greenhornama. Co to je? No zelenáči. Dobro to. Ty máš doma radar? Ne, tak se jmenuje divadlo, ve kterém jsem začínal. S čím jsi tam začínal? No zpívat přeci. To tě tady taky naučíme. No konečně někdo. Něco jsi k nám propašoval z Ameriky? Hm? Nevím. Křestýše nebo něco takového? Jo, vy myslíte Anku. Žádnýho Anku, Křestýše. To asi opravdu myslíte Anku. O, já nemyslím, ale ty myslí. Co dělá Dvořáková Milada? Ta je od Horáčka. Profesora Horáka. Ale ne Michala Horáčka. A když jsme u těch kriminálníků, co dělá Babinský? Jo, tak to už jsme vydali. Udali komu? Ale ne na desce. No, tak to má za sebou. Ty jsi byl ve Stockholmu a nic si nám nepřivez. Já jsem tam byl služebně. To právě proto. No a co byste potřebovali? Nějaký informace, jak to u nich chodí s tím socialismem, jo? No, já už jsem to napsal. No a proč to tady ještě nemáme? No tak já nevím, vám by se to asi stejně nelíbilo. A ještě byste mě mohli vyslýchat. Ale prosím tě, kdo ti to nakuchal? To asi tam, co? Pakáž jedna nemorální. Ty prej vlastníš 100 dolů. No, tak se jmenuje moje LPčko. No, ne, abyste tam chodili se sirkama. Co? Haló? Jo, dobře. Tak můžeš jít. Opravdu? Jo, můžeš jít. No, vidíte, jak jsme ho naučili zpívat. A pak, že jsme všechno dělali špatně. Jméno? Medicine man přijel právě k vám. Medicine man, jen vyložím svůj král. Medicine man z klobouku střásám prach. Mám pro každýho balzám a léky v lahvičkách. Tak dej tu ruku z kvéru, ze mě nemusíš mít strach. Medicine man přijel právě z hor. Medicine man, tulák a prospektor. Medicine man a medicine show. Mám jen starý banjo se starou písničkou. Tak sundej tam ten plakát, že se hledá nějakej show. Medicine man, co já s tou obstarožní mulou viděl kaňonu a mě a přepichovejch salonů a divnejch strážců zákonů a dlouhejch nekonečnejch cest. Jo, žít se dá i s paní smůlou, v tom je ten zakopanej pes. Bejt věčně věků bez šance a koukat na ty prohnance, jak tahaj z rukávů pět S. Medicine man přijel právě sem. Medicine man se svým nákladem. Medicine man, jenom pojďte blíž. Když můj lék ti nepomůže, tak s ním boty zalepí. A dej tu pušku stranou, než si vážně ublíží. To já s tou rozvrzanou károu i mizení jsem předváděl. Z hlídanýho lapáku já prodavač triáků v srdce Niagáru sjel. Já a obchodníci s deštěm nikomu neskřivíme vlast.
děláme, co umíme, pekelně se snažíme a příště přijedeme zas. Tak, je Klaus Hoffmann. Vážení, Klaus Hoffmann je náš první zahraniční host. Já jsem si přinesl jeho poslední LP desku a chci si ji nechat podepsat. No, říkám, to je pro mě, no, Jiří se jmenuju. No, nadiktuj mi to, tak já jsem řekl Jiří, ovšem on nevěděl samozřejmě, jak to má napsat. Napsal Gigi, no, ale nemám to za zle. Přiznal jsem se mu, že velice často bývám buzen jeho hlasem, protože mám jako budíček rádio a velmi často Klause v rozhlase hrají. Desku, ke které napsal hudbu a napsal všechny texty, nazval Es muss aus Liebe sein. Já jsem se zeptal, jak dlouho na té desce pracoval, říká, že půl roku, ale že na lásce jako takové pracuje asi 38 let a ještě se nedopracoval k žádnému závěru. Shodli jsme se na faktu, že ženy jsou kořením života a bez nich by byla nuda. Ne, die Arbeit verabschiedet sich nicht so schnell, nicht? Wie im echten Leben, ja. Já jsem se přiznal, že nenechám jedinou ženu projít bez povšimnutí, aniž bych ji neoslovil, a vždy samozřejmě s patřičným úspěchem. Jak jste si jistě všimli. Kde jsme skončili, Klausi? Jo, u lásky. Aha, No já mám docela štěstí v lásce. Nemáme to jednoduchý, co? Gut. No tam ji natáhla teda. Bitte? Derselbe Mond,
ich denk heute Nacht an dich. Ich kreise und verliere mich in deinem Bild, das mir so gut gefällt. Durchs Fenster knallt ein Mond herein. Ich liege hier mit mir allein und träume mir eine selbstgemalte Welt. Und nebenan erleben sich zwei Engel und flattern einmal übern Horizont. Dieselbe Sehnsucht unterm gleichen Himmel und über aller Liebe wacht der Mond. Das ist derselbe. Derselbe Mond wie über Berlin. Naše skvělé druhé světlé místo otevře můj kolega Rokový Bill. Než mu předám slovo, dovolte, abych vám ho představil. Je to kytka. Květina. A my všichni máme kytky rádi. I když je jich zatím nedostatek, ale hodí se do naší doby. Netřeba jí zalévat, to bychom jí asi uškodili, ale přestaňme jí říkat ona, protože je to on, Rokový Bill. To si se zase přepet ty hlavu. Mě nemusíš představovat, mě každý zná a kdo mě nezná, toho upřímně lituju. Já jsem totiž světoznámý Bill. Všechno znám a všude jsem byl, všude mě milují a tančí se mnou do rytmu. Dámy a pánové, jen si to doma zkuste. Trochu se zakručte na židlích a v křeslech, ať nám nestuhnete. Zaspívejte si tu moji. Mám rád rok, ale teď vám pustím toho šílence, co si dovolil mě světoznámou figuru představit.
hold každej bláv. Tak kruží blanket nižší sférou. A má, taky IQ. Co s hloupou lidskou vůli je Co jinak? Ani nic. Aha. Co kapela? O, dobrý, dobrý. Taky jak jinak. Co jak jinak? No, že to mají dobrý. Kdo dobrý? Ne, kapela. To je fakt. Máš hezký účes, se mi líbí. No, tak to víš. No. Stavím se. Jsi šťastná? Ale docela jo. Jo, já taky, no. Já taky. No, jsem ráda. Já jsem taky rád. Taky jsem rád. Je to na tobě vidět. Že jo. To říká. No, správně, jo. A co jinak? O, nic. Jde to. Jde to kam? Dopředu. Aha, dopředu. To kam jinak, že jo. A co tady vlastně děláš? O, ani nevím. A ty? O, tady tak uvádím, víš. Pořád tady uvádím. Koho pořád uvádíš? Pořád, televizní pořád tady uvádím. Aha, to znám. Právně, no. No, o čem to je? To jsou takové písničky, to by tě nebavilo. Pop music, víš? Písničky, jo? Mm-hmm. On to bys mě mohl nechat, ne? Tady tě nedržím, nebo jo? No, nedrží. No, to vidíš. Co vidím? Protože tě nedržím, i když bych rád. No, tak to bys mě mohl nechat tady zaspívat, ne? No, to bych nemohl, protože teď je na řadě Jiřina Urbanová. Já tady celou dobu na ní čekám, víš? No. No, to je dobrý, no. To jsem já, víš. No ne, Jiřino, já tě nepoznal, promiň. Je, to je trapný. Víš, já už jsem teď jenom Ina. Aha, Ina, Urbanová. Ale žádná Urbanová, jenom Ina, víš. Jo, takhle, no, jsi nějaká Ina, Jiřino. Ahoj. Jak se máš? Dobrý. Co jiná? To. A co kapela? Dobrý. Jo, to jak jiná. Tak jiná. No, že to mají dobrý. Kdo dobrý? No, kapela. No, to víš. To je fakt. Máš hezký účes. Jo. To víš, snažím se. Líbí se mi. Kačenko, ta stovka byla moje. To vypadá, jako kdybych byla na peníze. Podráží, častokrát bývalý přítel. Tak
krk mi věší závaží, spoutává sílu mých křídel. Hezký dobrý den, Mandy Winter. Veli se nás těší, že jste přijela do Prahy. Včera jste přijela do Prahy, že? Ano, je to krásné město. Ještě jsem neměla možnost si Prahu příliš prohlédnout, ale dneska odpoledne to snad ještě stačím. Jste z Mnichova. Ano, z Mnichova. Bydlíte v Mnichově, máte byt nebo dům? Ne, já bydlím v centru. Mám hezký, příjemný malý byteček. Ano, centrum Mnichova se mi velmi líbí. Já vím, že každý obyvatel Německa chce bydlet v Mnichově. Jak je to možný? I když nakonec, tak já chápu, já bych v podstatě taky docela snes mít byt v Mnichově. Ještě jsem se chtěl zeptat, máte anglického producenta nebo německého producenta? Ano, je to... Německý producent, většina lidí si myslí, že Angličan, protože zpívám anglicky, ale my pracujeme s internacionálním týmem, tak proto ta angličtina. Mně se to velmi líbí, jak zpíváte. To se jí líbilo. Máte sourozence? Ano, mám staršího bratra, je mu 25, ale s muzikou nemá nic společného. Maminka byla na vás přísná? Vlastně ne, ale držela mě jaksi pevně. Moje maminka na mě byla přísná, ale nic si to nebylo platný. Takže jsem ještě jednou poděkoval, předal jsem Mandy dáreček, který jsem připravil. Původně jsem ji chtěl pozvat teda na zmrzlinu ještě, ale nakonec z toho nic nebylo. Asi na zmrzlinu pozvu Kačenku.
Tato nová deska skupiny Turbo se jmenuje Parta. Vyšla v lednu a při troše štěstí by to mohla být čtvrtá zlatá deska skupiny Turbo, protože oni už tři zlaté desky u Suprafonu mají. Všechnu muziku píše Ruda Kibic a texty už nepíše Ladislav Ostárek, takže čtu z jedné kritiky. Výrazný posun dopředu v textové oblasti. Jsou na to dokonce tři. Mertlík, Šíp a Filip. Loni měli turné v NDR se skupinou Pudis. No, takže z nové desky uslyšíme skladbu Rudy Kibice a Karla Šípa. Jsem už zase plonk. Dámy a pánové, vážení přátelé, děkujeme, doufám, že vám to s námi uteklo a že se nám, a že se vám pořád líbil. Nám se líbil, nevím jak vám, ale jestli se vám nelíbil, tak je mi líto.